No tak jsem mu řekla, že ano, a on na to, že už ho to nebolí a zase odešel. Ty Tomec, tak když to nikdo není, tak se přijde a řekne se, pane, nikdo to nebyl. Ale já myslela, že je to zbytečné. Tak dost! A jděte už! No jasně! Pán má starosti! Chápu! Ale já to pánovi říkala, že jedna proplesaná noc v opeře může pánovi pokazit štěstí. No totiž, když už se věci dělají, tak se mají dělat pořádně. Prosím? No pán mi měl říct, Kornelie, jdu plesat. Lehla bych si do pánovy postele. Do mé postele? No já se pána neštítím. Jenom bych vyměnila prostěradla a zdání by zůstalo zachováno. Kde jen ta moje žena může být? No, to jsem si taky říkala. Za hodinu to bude 24 hodin, co opustila rodinný krb. No, kdyby se to tak dalo urovnat, vidíte, pane. No, ale že se to pokusíte udělat, že to pro mě pán udělá, že jo? No. Ale tak, pane, no já totiž nesnáším, když se kolem mě šíří chmury. No, na mě pak taky padnou chmury. A to já nemám ráda. Nemám ráda. Zase někdo. Ale to nevadí. Jak nevadí? No když neotevřu, tak nikdo nemůže dovnitř. Tak to pro mě pán udělá, že jo, prosím, pane, že to pro mě pán udělá. Tak dobře, ale tak už víš. Tak děkuju, pane, děkuju, mnohokrát děkuju, pane, děkuju. Tak už běžte. A Kornelie, prosím vás. Kromě mé ženy, tady pro nikoho nejsem. Pro nikoho. I kdyby to byl papež, pro nikoho. I kdyby to byl papež, pro nikoho. Tak už běžte. Jo. Ale pán tady není. Ale jděte, domovník mi řekl, že tu je. No jo, jenomže mě sám pan osobně před chvílí řekl, že tady není a ten to musí vědět líp než nějaký domovník. Jistě, tak mu tady řekněte, že je tu pan Obin. I kdyby to byl papež a vy papež nejste. Ne, ale já s ním musím nutně mluvit kvůli své ženě. No jo, jenomže on právě kvůli vaší ženě nechce s někým mluvit. Proč? No proč? No tajemství pána, to je jen a jen jeho věc a služebnictva. No a já, abyste věděl, jsem diskrétnost sam. Jo, kdybyste se mě takhle zeptal. Milá Kornelie, je to pravda, že to v posledních dnech v domácnosti skřípe? A je to pravda, že... Že se pán minulou noc nevrátil domů? A je to pravda? A to je vážnější! Se paní dnes v noci nevrátila domů? Tak to bych vám odpověděla! Ne! Nechápu, kam tím míříte! Cože? Takže doktorova žena se nevrátila k manželskému krbu? A jak to ví? Právě jste mi to řekla. Já! Taková drzost! Nevrátila se. Zrovna tak, jako ta moje. No to je k nevíře. Od včerejšího skandálu jsem ji neviděl. Tak pánova paní také. No ale... to je hotová epidemie. To nebude dlouho trvat. Já ji znám. Však ona se vrátí. Touhle dobou chodívá moje paní k doktorovi. Proto mě napadlo jít sem. Aha, no jo, jenomže pán má dneska zavřeno. No jak pro vaši paní, tak pro všechny ostatní. No, dokud pán paní nenajde. Bochy boh. Zase někdo.
Nedá se nic dělat. Musím si to se Zuzanou vyříkat. A Rózu prostě zapřu. Pane, já mám na ní odejít, protože právě přišly dámy. Jaké dámy? No paní Mulinotová a její paní matka. Doktorová žena. No. No ten má ale štěstí. No jo. To jeho se mu vrátila. Vyřiďte Mulinotovi, že jsem tady, madame Ágrville. Madame Ágrville? Její veličenstvo! No tak já běžím, pán bude šťastný! To je jeho věc, ale divila bych se. Její veličenstvo? Madame Ágrville? Tady něco nehraje. Promiňte, takže vy nejste? Co prosím? Gronská královna? Co to mele? Pane? Takže jsem naletěl. Jak prosím? Nic. Já to tak nemyslel. Vidím, že máte jednání s doktorem. Mizím. Madam? S Bohem. Mimochodem, ta doktorova žena je ale rozkošná. A ty ani známku slabosti, rozumíš? Bez obav, maminko. Ivanko, ty jsi měla na nás strach. Zadržte, Mulinote. Prosím. Důvod naší přítomnosti je jiný, než se možná domníváte. Ale... Vy jste si myslel, že vám to projde jen tak? Ne. Já znám své mateřské povinnosti. No, to bude pěkné nadělení. Milí zeti, když už jím jste. Přivádím vám vaši ženu. To je od vás ale krásné gesto, maminko. Zpátky, nemylte se. Dlouze jsme přemýšleli, má dcera a já. A dospěli jsme k následujícímu. No. Vy a vaše žena už nebudete mít nic společného. Ne. Ne. Nejdřív jsem myslela na to, vytvořit si vlastní zázemí. A tak jsme dnešní noc strávili v Grand Hotelu. Ale nesluší se, abychom byli vystaveni řečem. Má dcera bude žít dál pod vaší střechou, aby bylo zachováno zdání. No a jak byle budu se svou ženou sám? Tak... A já budu bydlet s ní. Cože? Abych ji posloužila radou a ochranou. No, to se pomějeme. Budeme hospodařit samostatně. Každý si vezme polovinu bytu. Tady bude pánská část. Tady bude dámská část a tady bude smíšený salon. Jistě, místo pro vyjednávání, že? Tak hodlám vyřešit naši situaci a vnést do domácnosti mír. No to tedy všechna čest, ale co mi vyčítáte? Tak Ivanko, co mi vyčítáš? Já... Neodpovídej, Ivanko! Tak necháte už jí konečně mluvit? Jen klid! Takže vy máte tu drzost se mě ptát, co vám vyčítá? Ano, má tu drzost. S vámi já se nebavím. Především vás žádám, abyste mluvil zdvořilej s mou matkou. Dobře, tak co mi vyčítáš? Jakže? Já vás překvapím v krejčovském salonu v intimním kontaktu se ženou, kterou tisknete na hruď. Ale to nebyla moje... Kdo? Co? Žena. Zrovna jsem jí dostal. A proto jsi jí svíral v náručí? Já jsem jí v náručí nesvíral, kdyby se pořádně podívala. Mlčte! Říkám vám, že jsi jí svíral v náručí a ona se tvářila hrozně. Tak. Tvářila se hrozně. To jasně dokazuje, že... Běháte za šádlinkami. A představujete nám je jako zákaznice. To ne, teď to je úplně něco jiného. Ta žena
kterou jste viděla vy, je žena pana Obina, zatímco ta druhá je žena... To je čí žena? Pana Obina. Takže on je bigamista. Ne, to vy to všechno komplikujete. Do čeho se to vlastně pletete? Co je vám do toho? Jak do čeho se pletu? Vy to všechno komplikujete. Vás jsem si nebral, dlužím vysvětlení svojí ženě, tu jsem si vzal, vás k tomu nepotřebujeme. Nedoufejte, že vás nechám s Ivonou o samotě. To by dopadlo, chudák dítě, ve vašich osidlech. V mých osidlech? V mých osidlech? Co je to za výrazy? Já vás žádám, abych si mohl v klidu promluvit se svou ženou. Mám na to právo. Ne. Maminko, v jeho prosbě, aby nám nemohl nic vytknout. Ale já tě znám. Ty se zase necháš obalamutit. Budeš tedy. Nechám vás, aby se neřeklo, že nemám dobrou vůli. A ty se nedej, Ivonko. Bacha! Tak, Ivonko, zapomeň na chvíli, že máš matku a poslouchej mě. Ty dvě ženy, to bylo tajemství pana Obina, ne moje. Já jsem tam byl přivolán jako lékař k zvláštnímu patologickému vyšetření, ale s tím už je konec. Přistihla si mě při zvláštním experimentu, který se nezdařil, a já jsem s ním jednou provždy skoncoval. Ach, to by bylo tak hezké, kdybych vám mohla věřit. Tak mi věř. Budete brzy hotovi? Ne! Až budeme hotovi, zavoláme vás! Cípni, potvoro! To mi věř. To by bylo tak hezké, ale já nemůžu! Vy mi určitě lžete! Ale kdo ti to řekl? Maminka. Maminka, ta tvoje maminečka, to je nějaký důvod, tvoje matka. Takže vy byste se odvážil přísahat? No to... Aby přesvědčil maminku, přísahejte, že mluvíte pravdu. Přísahám, že je to pravda, nic než pravda, čistá pravda, no, a co vlastně ne? Ach, díky. Takže vy tu ženu, se kterou se vás viděla, neznáte? Řekněme, že jestli mě s ní ještě jednou uvidíš, můžeš si myslet, co budeš chtít. Tak odpouštíš mi? Teď ne, až později, až maminka odejde. Tak mě alespoň polij. Tak to je jiná. Oh, tak toto je bilancem doktorovy ženy. Jsi anděl. Budeš už hodný a nebude se opakovat to, co včera v noci? Kde pak jsi se toulal, místo toho, aby si pěkně přišel domů? Dlužíš mi vysvětlení. Už nikdy mi nebudeš muset nic vyčítat. Vyčítám ti, že jsi špatný manžel a nemiluješ svou ženu. To ty nemiluješ svého muže. No to jsou dneska věci. To jsem já. Právě jsem přišel a nic jsem neviděl. K čertu. Promiňte, to je moje... Ne. To je paní Mulinotová. Já vím, i vy záletníku, přijměte moje uznání. Co se děje? A jak to jde? Jinak. Už jste začal pracovat na šatech mé ženy? Ano, ale pojďme se bavit o ničem jiném. Byl jste se podívat v horní komoře? Jaké šaty, můj drahý? Ale jeho žena si objednala takové zdravotní šaty, homeopatické s elektrodami. No. Vědecký pokrok. Homeopatické? A není to něco necudného? Ale co ti to napadá? No, on jí přede mnou tyká. Nemá v sobě kouska taktu. Už mi nebudeš muset nikdy nic vyčítat. Opakuji ti, že tě miluju a navždy budu. Nebesa, manžel! Pane, toto! No, toto, pane! No to je pěkné.
No tak, já jsem tady, všimli jste si? Ano. Teď to bouchne, to bude peklo. Neviděli jste můj míč? Ne. Dobrý den, no vy mi ani nepopřejete, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak, a to je vše, no pane Toto. Toto, proč ti říká Toto? Ty myslíš, že mi říká, no je to možný, je to neomalenec. Myslím, že tě volá maminka. Ale ne. Ale ano. A měli bychom za ní běžet, tak. Omluvte nás, pánové. To je ale cynik, co? A vy mu ani nic neřeknete? No milý to... pane, já nejsem žádný moralista, ale myslím, že byste si měl více hledět své ženy. Své ženy? No našel jsem ji teprve včera. Víte, utekla mi. S krejčím. Ne, s vojákem. A pak najednou bum, prásk, hrom z čistého nebe. Našel jsem je v náručí koho? Pana Tota. Toto to byl, přesně tak. No když mě uviděla samým štěstím, mi vlepila facku. Já jsem tak šťastný. Šťastný a sfackovaný. No ale... No to mě nepřekvapuje. No ale za to Molinat bude překvapený, až mu představím svou ženu. No, snad už se to uklidnilo. No. Tak omlouvám se vám, že jsem vás třetí přivítal jen letmo, takže... Já to chápu, ale to mi nevadí. Vás také vítám. Musím vám něco říct. Promiňte, pane. Jen do toho, nenechte se mnou rušit. Ale to je osobní. Víte, má tu přijít moje žena k doktorovi. Protože jsem mi od včerejška neviděl? A k čertu. Prosím? Nic, jen říkám a k čertu. No, to jsem si zprvu říkal také, a k čertu. Ale jinak se to nevyvíjí a já už bych to rád vyřešil. Je to už poněkud hloupé. No, a protože jsem mi od včerejška neviděl? A k čertu. Víte co? Mám nápad. Nápad. Neodmítete mě. No, tak mezi námi muži. No, řeknu, že Róza byla vaše milenka. Ne, to nejde. To je vyloučený. To nejde. Co vám to udělá? Vždyť to bude vědět jenom ona. No, to stačí. Pane Toto. Ne. Drahý pane Toto. Co by na to řekla paní Mulinotová? No, a vy myslíte, že? No. Ne, to prostě nejde. Řekněte někomu jinému. A komu? Třeba jemu. Jemu? A vy myslíte, že paní Mulinotová nebude nic namítat? A co by jí na to mělo vadit? Kde je morálka? Bože, kde je morálka? No, já proti tomu nic nemám. Mně se to vlastně docela hodí. No slyšte, tenhle pán by vás chtěl o něco požádat. Vážně? No. Víte? Neposkytl byste mi malou službu? Já. Vlastně velkou, ohromnou. Ale je konec měsíce. Nebude vás to stát vůbec nic. No prosím. Víte, jsem na tom docela špatně se svou ženou. Načapala mě s milenkou. To je trápas, to je trápas. No, zkrátka a dobře. Znáte mou ženu, za chvíli sem přijde. Řeknete jí, že Madame de Saint Anigroche je vaše milenka. No to je nápad. Ano? No hrozný. No přece mi to nemůžete odmítnout. Můžu. Nemůžete. Ten pán je ředitelem významných společností a budou potřebovat byty a domy. Vážně. No. Souhlasím. Ano? Ano. A k ničemu mě to nezavazuje. K ničemu. A řekněte mi. Je hezká? Dost hezká. A rozverná? Hodně rozverná. Takže tak trochu děvka. Ale parádní. Víte co? Mám tady její fotografii. Ukážete jí mé ženě? Bude to vypadat věrohodněji. Klepy. Pane, je tu Madame Obinová. Moje žena, schovte tu fotografii. Vítám vás, tady. Dobrý den, Zuzano.
Vy zde, pane? To abych tedy šla. Ale Zuzano, přísahám, že jsem nevinný. Výborně, pane. To vysvětlíte u soudu. Až bude čas. U soudu? Ale to nikdy. Ujišťuji tě, že jsi se zmýlila. Celé to nedorozumění je výsledkem omylu. Přistihla si mě s dámou, ano. Ale já tu dámu neznám. A důkazem je, že ta dáma patří tady tomuhle pánovi. Je to tak? No, ano. Ano. Ano, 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 ano. Tak vidíš. Naschledanou, pane. Někde jindy a někde jinde. Ale Zuzano, přísahám, že jsem nevinný. Tak ukažte jí tu fotografii. Jistě. Pane, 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 pane. Dej máte. Ale je to paní Bubu. Kuzinetová. Tak tedy přišla. Bože, milenka mého muže. Pane, dovolte, abych vám představil svou. Bože, Róza, no to je konec. Co mu je? No, milý Molinote, dovolte, abych vám představil svou. Pomoc! Co jim je? To jsou ale hulváti. Ale ne, to se mi stává každý den. Madame, dovolte, abych vám představil svou ženu. Já vás neznám, madame. Cože, i tam? No, možná, že dobře nerozuměla. To si nevšímej, to je překvapení. A paní domu, představím vám svou ženu. Vy zde? Pane, vás to ještě nepřestalo bavit? Tak tohle už ale přesahuje všechny meze. Ale ne, to se mi stává každý den. A vy na to nic neřeknete? Ale ano, no počkej, uvidíš. Nešťastnice, co ti to napadlo přijít sem ke mně? Ty jsi se zbláznila! Ale co? Přišla jsem se svým mužem. Se svým mužem? No tamhle, s Buzinetem. S Buzinet? On mě včera našel. Tak, co se děje? Nic. Bože, Rozo, jen žádný skandál. Je tady moje žena. Jdi pryč. Vy mi ale jdete na nervy. Všichni! Proč mě všichni mluví šeptem? Franco, takže tak scházelo, aby jsi si svoje švadlenky vodil k rodinnému krbu! Jaký švadlenky? No tady dámu! Mně? Ne, tady tu dámu! Mně? Tak už se konečně dohodněte! Promiňte, ale tato dáma je moje žena! A tahle zas moje. No proto vás žádám, když o ní mluvíte, abyste to brali v úvahu. Jeho žena? No ovšem. Jeho žena. Prosím vás, pane, vraťte mi tu fotografii. Co? Jo, aha. Ale nedívejte se na ní. Cože? Proč?